V tomto videu ukážu, jak si vyrobit elektronický zapalovač. Budu k tomu potřebovat odporový drát, ten použiju z grilu z mikrovlnné trouby. Jsou tam většinou takové trubice v mikrovlných troubách s grilem, které jsou dvě v sérii. Jedna má příkon 500 W a je na 125 V, proto tam jsou tedy dvě v sérii, jak jsem říkal. A v ní je takovýto odporový drát. Je tam smotaný ve spirále a můžeme si jej vytáhnout. Dále budeme potřebovat libovolný měděný drát, nám musí to být opravdu drát. To znamená, že když tady odizoluju konec, tak není z více vlasů, ale pouze z jednoho. Dále budeme potřebovat nějakou textilní náplast, nebo jak v mém případě použiju já, tejpovací pásku. Koupil jsem si ji, zjistil jsem, že je úplně k ničemu, tak ji používám na takové účely. A nějaký zdroj elektrického proudu, já použiju 6V olověný akumulátor, který je schopný dát krátkodobě poměrně velký proud bez jeho poškození. Začnu tím, že si vyzkouším, jak dlouhý odporový drát potřebuju. Potřebuji, aby se rozžavil do červená až do žluta, takže jdu testovat, jaká maximální délka drátu toto splní. A nyní druhou krokosvorkou vyzkouším, jestli se rozžaví. Víme, že z drátu se slabě kouří a rozžavil se jen velmi slabě. Proto zkusím tady kratší kousek. A toto už je uspokojivý výkon, takže vím, že potřebuju takto dlouhý kus drátu. Teď si vezmu drát a rozpůlím jej na dvě poloviny. Konec odizoluju. No a teď zbývá na tyto dva konce nalisovat odporový drát. Já k tomuto nalisování použiju svěrák. To znamená, že si drát ohnu nejdříve kleštěma. A nyní je potřeba zalisovat konec odporového drátu do očka z tohoto drátu. Vidíme, že drží. A to stejné i s druhým koncem. Nyní mám odporový drát nalisovaný mezi těmato dvěma dráty. Jenom bych rád upozornil na to, že opravdu je dobré to lisování a nedoporučuji pájení, protože odporový drát se hodně zahřeje a pájený spoj by se mohl odpájet. Teď přichází ke slovu tato páska. Nyní jsem namotal odporový drát na tuto textilní pásku a je důležité, aby se závity nekřížily a nedotýkaly. Kvůli větší mechanické odolnosti to teďka přelepím ještě jednou vrstvou této pásky. Tímto je elektronický zapalovač hotov. Nyní si tento zapalovač otestujem. Rád bych upozornil, že je to poměrně nebezpečné a proto jako podložku použiju nehořlavou a zároveň elektricky nevodivou šamotovou cihlu, která je velmi odolná proti teplu. Zde mám olověný akumulátor, který už jsem jednou ukazoval a můžu zapojovat. Nezáleží na polaritě, takže jedno kam zapojíte plus a minus akumulátoru a já to testuji tím, že uzavřu elektrický obvod, tím, že zapojím oba kontakty. Tak vidíme, že po dlouhém kouření začala páska hořet.